Honzo, jak dlouho vám trvá cesta autobusem z haly do Sovětského dvora do hotelu? Tak teď já vlastně před tím mistrovstvím světa to zabralo celkem dost, kolem 35 minut, 40 minut a když jedete tam a zpátky dvakrát denně, tak to nějaký ten čas udělá, ale teď máme slíbený policejní eskort, tak snad to bude rychlejší. Já když jedu vlastně z Ameriky, jedu sem, tak mě to trvá 2-3 dny, nemám s tím vůbec žádný problém nebo větší problém. Já mám problém jenom, že se třeba ve 4 ráno se probudím a třeba hodinu nemůžu spát a pak v pohodě usnu. Buď usnu, nebo neusnu, no, nebo stanu a snažím se to dohnat odpoledne. Naštěstí je dost času před tím mistrovstvím světa, se dá dohromady. Vím, že hráči mají problémy s tím, když přijedou na mistrovství světa vlastně hned a druhý den je zápas a nejsou srovnaný, když je ten časový posun třeba 9 hodin, jo. To je znát a na tom výkonu je to vidět. Máte jako brankáři každý svůj pokoj, protože některé týmy to řeší tak, že brankáři bydlí buď spolu, anebo každý zvlášť, anebo jsou roztroušení a bydlí se spolu hráči. A myslím, že národní tým to měl vždycky tak, že jste bydleli vlastně normálně s klukama. Jo, my jsme to vždycky měli tak, že kdo se kamarádil třeba z klubu, nebo kdo se zná dlouho, tak byl spolu a záleželo to na hráčích, jak si to udělají. Na mě letos vyšlo to, že vlastně já jsem přijel později, takže Kuba Voráček, se kterým jsem vždycky byl, tak je s Radkem Spoleňákem a na mě vyšel pokoj, kde jsem sám, takže já jsem finálně na to zvyklý a já si to užívám a absolutně mi to nevadí. Já jsem měl výhodu, že s Kubou Voráčkem jsme měli tak nějak stejný rytmus, že jsme chodili spát po obědě, vstávali jsme stejně, takže v tomhle tomu jsme si vyhověli a teď, když jsem sám, tak je to ještě větší paráda. Když se podíváme na soupisky těch týmů, který z těch hráčů toho skutečně velkého kalibru v NHL vám letos dělal největší problémy? Já mám takový pocit, že jsem s Jakubem Voráčkem trošku na starosti na téhle sezóně. Ale tak jako ono s ním je to těžký, jako on tam hraje v té první léně, chodí na ty přesilovky a tam těch šancí je hrozně moc. Já zase řeknu, když hrajeme proti Pittsburghu, řeknu Sidney Crosby, protože to je hráč, který má absolutně úplně všechno, si myslím, který, co má výborného místa mít. A zase Malkin Crosby, prostě ty jsou, když jsou na ledě, tak vždycky se něco děje, vždycky se tam něco semele a my jsme hráli letos hodně proti Chicagu, ne, já jsem hrál proti ním asi jeden zápas a Patrick Kane, který tam dělá neuvěřitelné věci a vlastně motá i ty obránce přede mnou, takže to jsou hráči, na který si musíte dávat pozor celý ten zápas a oni mají ohromnou výhodu, že je třeba nevidíte, tři čtvrtě zápasu je nevidíte a v posledních 10 minutách oni dají 2 góly. Bude to zajímavý a pro lidi je to super. Já si myslím, že pro lidi to bude hrozně zajímavý vidět takovýhle hráče na ledě. Pro golmana už to není taková zábava jako pro diváky, ale s tím každý musí počítat. Tak Ondro, díky za rozhovor, hodně štěstí. Děkuji za to, děkuji.